O tomto víkendu startuje nová sezona Fortuna ligy. Mladá Boleslav jede v neděli 23. srpna do Vršovic na Bohemku. Ondro, ty se představíš skoro po 5 letech v boleslavském drezu. Jak se na to těšíš? Tak tady není pochyb, samozřejmě, že jsem natěšený, ale celkově myslím, že i celá kabina je natěšená, že začíná sezóna, příprava byla krátká, sice nás čekají s nějakýma omezeníma, nějak s těma fanouškama, ale to jde mimo nás, my se musíme soustředit na výkon a co se týče mě, já se těším na první zápas ostrej mistrovský v boleslavském drezu. Jakou jsi tady našel kabinu? Našel jsem ji úplně jinou. Po těch 5 letech se to změnilo hodně. Už jsem se několikrát zmiňoval, že tady byl, dá se říct, jenom Honza Šeda, se kterým jsem tady byl, ještě Adriano Rolko teď v roli asistenta trenéra, takže se to tady proměnilo komplet. Máme mladý mužstvo, což je fajn a je vidět na tréninku, že tam ta dravost je a ten chtíč a já jenom věřím, že to ukážem v zápasech a povede se nám start do ligy, to je moc důležitý. Přípravu jste měli krátkou, jaká byla? Nechtělo to o 2 zápasy navíc? Jo, tak to možná bych chtělo, bavil jsem se i o tom s trenérem, bohužel nám se zrušil zápas s Chrudimí, který, jak říkáš, je to ten jeden, ještě možná klidně 2 zápasy by se dali odehrát, ale bohužel ta příprava je krátká, kvůli covidu se zrušil jeden přátelák, ale my jsme si dali nějaký přípravný zápas mezi sebou, dá se říct na celý hřiště, takže jsme si to zkusili tam, i když to není prostě proti soupeři, který vás skoro nezná, ale myslím si, že to nějakou roli hrát nebude. Já věřím, že, jak říkám, že ten start se povede, a který je hrozně důležitý, protože z osobní zkušenosti vím, jak je pak těžký to dohánět. V neděli se to pro nás rozjede. Jaký je Bohemians soupeř na úvod? Vím, že asi neprozradíš detaily, ale s čím do Ďolíčku pojedeme? Už trenér něco naznačil? Tak za mě určitě hodně nepříjemný. Korex to zmínil, oni v tom domácím prostředí jsou hodně nepříjemný, jo, věřej si, jsou kompaktní, je to důrazný běhavý mužstvo, takže my se jim v tomhle bude muset vyrovnat a dát tam nějakou naši nadstavbu, kterou my se chceme prezentovat. A určitě možná i tenhle zápas bude třeba jenom o jednom gólu a já věřím, že budeme hlavně sázet na to, aby jsme nedostali gól. To bude důležitý a věřit, že z nějakých protiútoků, z nějakých povedených akcí se nám ten gól povede střelit a odvezem si tam 3 body, pro který se tam jedem. Utkání prvního kola Fortuna ligy Bohemians Praha 1905 FK Mladá Boleslav, které se hraje v neděli 23. srpna od 18.30 ve Vršovickém Ďolíčku, bude již 6. střetnutím těchto soupeřů v období uplynulých 12 měsíců. Protože stále platí úřední omezení počtu přítomných účastníků v ochozech, stojí jistě za zmínku, že duel v přímém přenosu nabízí ČT Sport.